dalšího mého videa. Dnes je to video vlastně takový menší tutoriál, kde si ukážeme, jak si zadarmo a jak si vlastně zrychlit váš Minecraft. Budete potřebovat toto okénko ovládací panel Nvidia, kde si najdeme javu nebo prostě si ji tam přidáte a nastavíte si to jako vysokovýkonný procesor Nvidia. Takhle si to najdete. Hledá se to, já to hledám pomocí toho, že zmáčknete takhle a dáte ovládací panel Nvidia. Jako další, co vám můžu poradit, jak vlastně zrychlit ten Minecraft, tak si to ukážeme, až se mi spustí. Já to takhle přehodím na ten první monitor. Tak. Počkat, ještě trošku zmenším, ať se tam vejdeme. Tak. Jak se to můžete ještě zlepšit, je, že dáte tady edit profile a tady máte vlastně to JVM a tak dále. Tady si vlastně potom nastavíte podle vašich prostě ramek, co máte. Já mám asi 8, tak jsem si tam dal jenom 2 a bohatě mi to stačí. Potom tam dodáte, že jo, třeba Optifine. Já teď používám Labimod, protože prostě to je lepší. A co se týče vlastně nastavení, tak nastavení byste si dáte úplně na to nejmenší a no, prostě si ho dáte na to nejmenší a mělo by vám to jet 120 fps, mě to tak asi kolem těch 130-150 fps někdy jede, takže já teda doufám, že jsem vám trošku pomohl a pokud se vám pomohl, tak určitě dej palec nahoru a odběr a při dalším tutoriálu z Minecraftu, kdy si ukážeme autoclicker jenom prostě přes program, zatím čus při dalším videu.